Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Diablo 2 Resurrected. Minule jsme dokončili druhý akt, jak můžeme vidět tady. Druhý akt je za námi, no a čeká nás třetí akt, kde musíme vzít první quest. Předpokládám, že ten proceme tady tím, že si promluvíme s tím Hratliem. Jinak tady můžeme vidět naši společnici Alizu. Já to odzumuju, ať je tu něco vidět. Nejdřív na začátku, než začneme dělat ten samotný quest, tak musím říct, že to je moc pěkná grafika. Strašně se mi líbí to prostředí, jak jsou tady ty zítky porostlé tím mechem. Ty větvičky, ještě jak tady u toho prší, jsou tady vidět i prostě kapky a takhle. Schválně, jak to vypadalo v původní grafice. No, ale tak jako... Nevypadá to tak špatně na tu dobu asi, vypadá to taky docela solidně, ale... Samozřejmě ta současná grafika je úplně jinde. A vypadá to fakt nádherně. My se budeme promluvit s ním teda. On nás tady vítá. Říká nám, že málo kdo sem přijde dobrovolně do tady toho prastarého města. A co tady máme dalšího? Říká nám, kdo je. Je to tedy nějaký čaroděj. OK, tak určitě síly Mephista, což je ten poslední uvězněný démon, nebo demonický šéf teda, tak ty jeho síly to tady nějakým způsobem úplně zdecimovaly. Takže i přestože je chycený, tak jeho démoni to tady plundrují. A co tu máme dál? OK, tak očividně jediný bezpečný místo je tady u toho přístavu. OK. Ale neví, jak dlouho to vydrží, že tady vůbec bude to bezpečný místo. Na tohle už je to zajímavé, co nás zajímá. OK. Children of Zakarum. Tak to asi nejsou vlastně jako děti, ale je to prostě nějaká část té zakarumské církve, která se jmenuje asi Children of Zakarum. Tak se spojili se silama toho Mephista, tak to je docela funny. Ty měli bojovat spíše proti němu, ale OK. Tady nám teda říká, kde jsou na koncentrovaní. OK, no tak tady říká, co si o nich myslí. To nás tak nezajímá. Nás zajímá tohle, protože to je náš nový obchodník v tady tom aktu. A prodává římský štít. Tak to je dobrý. To sice asi úplně nevyužiju, ale bylo by vtipný tady běhat s římským štítem. Tady je nějaká úplně nádherná masivní plátovka. To se mi líbí. Nebo celkově Amazonky jsou spíš takovým starověkým stylu. A tady to jsou vyloženě středověký armory, takže takový upgrade ze starověku na středověk. I když je pravda, že už teď mám středověkou helmu třeba. Ale co tu máme dál? Tohle asi není úplně pro mě. Nádherná obouručka, ale bohužel nemůžu to použít. No, jako já bych bral jako klasu paladina, kdybych si mohl vyloženě vybrat. Já jsem si samozřejmě vybrat mohl, ale nevím, tak nějak obecně hraju v takových hrách většinou ženské charaktery a vzhledem tomu, že tady si nemůžete volit pohlaví, jako třeba v Diablo 3, tak jsem šáhnul po Amazonce. Každopádně hlavně Amazonka v Diablo 3 není, takže jsem si chtěl určitě tady zkusit. Ale občas mi trošičku prostě chybí to, že nemůžu mít nějakou jako masivní obouručku. Já mám strašně rád obouručky ve hrách, takže to tady bohužel nejde, protože jsme jenom na kopí nebo na oštěpy. Ale v zásadě jedno, jinak tady nic moc zajímavého nemá. A co hlavně tady vůbec nemá, tak jsou oštěpy. Není tady vůbec možnost dokupování oštěpů, minimálně u tohohle obchodníka ne. Takže musíme trošku šetřit, já teda hraju hlavně na kopíčko teď, takže ono mi to za stolik nevadí. Co mi tenhle? No, tam to říká, že nás dostal sem, jak slíbil. Jo, že nás už tak převeze jinam. No, to je sice pěkný, ale jak pořád nějaký další obchodníka, jo, nám se vypla mapa. Takhle to tady vypadá, jdeme dál. Doufám, že to bude nějaký další obchodník, protože tohle je strašně málo. OK. Jo, tak tohle je nějaký bývalý čaroděj. No, už vzhledem k tomu, že o sobě mluví třetí osobě, tak asi to nemám v hlavě úplně v pořádku, ale to já od něj nepotřebuju. Já od něj potřebuju, jestli prodávám nějaký zajímavý meče. Ne meče, koukám na meč a říkám meče. Zajímavé věci.
Bohužel nic takového moc nemá. Tady má věci, do kterých můžeme dávat asi ty svitky, jestli se nepletu, že to tak funguje. No stojí to 300, klidně to, no nebudem to zkoušet. Myslím, no jako, mám to ušetří místo, vy do toho můžete nadávat hromady těch svitků a nezabírám to skoro nic, ale já prostě těch svitků se už nepotřebuji nosit tolik, identifikační nepotřebuji vůbec a ty druhý v zásadě taky ne. Stačí mi jeden, takže asi nepotřebujeme kupovat nový poťáky, ani nic nepotřebujeme, takže tenhle mi je teď k ničemu. Kdo je tady dál? Deckard Cain, jasně. Moje privátní truhla. Jo, klíče jsem si chtěl vrátit zpátky. Určitě. Jdeme si promluvit s Deckardem. No, tady říká, že už tady hodně dlouho nebyl, ale že by si nikdy nedokázal představit, že to tady bude tak skorumpovaný, nebo corrupted tedy. A říká, že to určitě musí být práce Mephista. A že nejlepší bude, abychom se vydali na cestu, protože musíme najít Diabla a Baila. Což by si se nám to přidal? Ne, nepřidalo se nám to zatím do questů, takže zatím nemáme žádný oficiální quest. Tady máme teleporty. Mě by zajímalo, jestli se můžu portit i mezi starýma lokacema, možná jo, zkoušet to radši nebudem, nechci tady teď někde řešit. I když můžem to vyzkoušet. Jo, můžem se portovat normálně mezi těma lokacema, mezi těma aktama napříč, takže není problém, kdykoliv se portnout třeba sem nakoupit si tady ty oštěpy, nebo se portnout zpátky, vůbec nemusíme používat tam ty přechodníky mezi těma aktama, který nám nabízejí, že nás převezou přes moře nebo akle, prostě se portnem, takže to je fajn. Tam je nějaký Alcor, jdeme se mrknout, co to je zač. Ok, tak ten očividně chce, abychom ho nechali na pokoji, je to nějaký alchymista. Teď tady prej studuje, ale to mě nezajímá, mě jenom zajímá tohle. A prodává poušny, prodává tady ty poušny. Já nevím, jestli nějak dá otevřít nějaký informace o tom, mě by zajímalo, co to přesně dělá ten poušen, ale to tu asi úplně nezjistíme, nevadí, já si žádný teď kupovat nechci. Zajímalo mě, jestli neprodává oštěpy, což teda nedělá. Tady je nějaká slečna, Ashira. Okej. Okay. Jo, to je šéfka žoldneřů v okolí. No, konkrétně teda, teď si říkám, jestli, jak by to časově vycházelo, jestli není v Diablu trojce, protože ona tady mluví o Iron Wolves, což jsou právě, myslím, že žoldneři, kteří tam jsou ve druhém aktu. A jméno Ashira mi to říká, ale že možná, že ta je i v Diablu trojkách, já teď nevím, jaký je časový posun Diablo trojky oproti dvojce, kolik je tam mezera mezi tím. Můžeme s ní obchodovat mimo jiné. Kde prodává docela zajímavé věci. Co máme špatného? Boty máme špatný, pásek taky není nic moc. Na druhou stranu tohle je ještě horší možná. Takže tady si asi nic nenakoupíme. Z tady těch věcí, z těchto věcí asi taky ne. Oštěpy taky nemá. Tak to je úplně kašlou na oštěpaře v tady tom aktu. Každopádně musím říct, že má moc hezký model tady žoldneřka. A ona má hada kolem krku. To mě zajímalo, co měla v původní verzi. V původní verzi neměla nic. Takže OK. Takže tady můžeme řešit žoldneře, to je teda fajn, že jsme zjistili. Tam se dají řešit poťáky, tady ten prodává healovací poťáky a manový poťáky, popřípadě scrolly a nikoho jiného tu nevidím zatím, no takže ještě vlastně tam je ta spodní část města, tak než se vydáme přes tu řeku, tak se můžeme kouknout, jestli ještě někdo není tamhle dole. Jo, je tu nějaká Natálie, tak co pak nám řekne? Sworn to hunt down
sorcerers. If I could, I would gladly join your quest to stop the. Okay, tak to říká, že nám ráda pomůže, akorát musí čekat tady, takže jenom nám bude dát informace, což je teda pěkný, ale to mi samo sobě moc nepomůže, ani obchodovat se mnou nechce. No je možné, že jsou ještě nějaké obchodníci tady na tom můstku a tam se vracet nebudem. A teď jako nic nepotřebuji obchodovat, jenom mě zajímalo, co tady kde je, abych věděl. Tady někdo další. Trade Repair, zase neprodává štěpy. Říkám si, jestli to není ten obchodník, co byl... Ten hratli byl tam úplně na začátku, akorát se přesunul, předpokládám. No a asi se pomalu budeme blížit k nepřátelům, takže... Jo, tady to slepý, tak tudy ne. Musíme zpátky. Tam potom hlavním mostě. Takže jsem vlastně zvědavý, co to proti nám tady bude bojovat, protože asi tady budeme nejdřív bojovat proti... můžeme teda se kouknout ještě sem. Proti silám toho Mephista. Který by teda mohl mít zase něco jiného, než... to, proti čemu jsme bojovali předtím, což asi bylo spíše ve službách Diabla. Vzhledem k tomu, že se to pohybovalo zatím Dark Wanderem, což právě byl Diablo, nebo pořád ještě je, nevím, jestli už se proměnil, nebo v jaké je teď formě. Ale zároveň tady asi můžou být síly Diabla a Bayla, protože oni tady mají být taky. Tak to je hezký na té minimapě, jak jsou tam ty stromy. Jinak tady jako in-game ty stromy jsou vidět docela špatně, protože tu zase extrémní tma, světlo jenom kolem mě. Aha, tak to černý je pevněna, to není, tady mi trošku jako vadí, že to, co vy nemáte proskoumaný, je černý a pevněna jaký černá, že vy pořádně nevíte, kde už jste to proskoumali, kde ne. A tady hned první vchod někam, nebo na té minimapě je něco žlutého, jako kdyby tam byl vchod, ale reálně tu vchod nikam není. No určitě zatím asi nejunikátnější provedení toho terénu, ta minimapka vypadá teda podle mě dost nepřehledně, ale aspoň dokud je tu řeka ty stromy, tak to lemuje dobře to, kam můžeme jít. Je tu hromadu mostků, ale nepřátelé nikde. My teda na začátku nějak v těch dialozích říkali, že... Aha, papoušek. A na začátku v těch dialozích říkali, že džungle se právě rozprostírá čím dál tím víc, že až v tom městě, takže možná tohle to město. Akorát, že je pohlcený teda tou džunglí. Jo, tady jsem udělal takový pěkný kolečko a vracím se tam, kde jsem byl. Ale zatím jsem tu nepotkal ani živáčka, kromě papouška. Což jako reálně papoušek je asi příjemnější, než když na mě naletí démoni, ale... Nevím, co mě hitlo. OK, co to je? Jsou nějaký dřeváci? Jsou nějaký stromový, kdo ví co? OK. Hodně zajímavé. Poulex. Takže budeme bojovat proti Entům. Takzvaně na Sarumana. Jsou nějaký vosičky. No je vidět, že to další akce nepřátelé jsou o něco výdržnější, bych řekl, i když tady ti modří nevydrželi nic. Tak máme první quest. Ask Kane about Jade figurine. Našli jsme nějakou figurínu. Tady ji máme. Takže se musíme vrátit zpátky. Pokecat s Kanem. Tohle zahodíme. Amulet novej. Může být fajn. Nemusí. Uvidíme. Použil jsem nějaký poťák, jo. Healovací. Mana potion. Mana potion. I healing potion. Tak jdeme zpátky. To jsem moc daleko nedošel. Říkám, že se neteleportu. Portálu máme dost, tak je to zatím blízko, tak to ještě dojdem. My jsme ve Spider Forestu. Až se vrátím zpátky, jak jsem mrknu na tu portálovou desku, jestli tady náhodou nemá být v této lokaci portál. Tady ještě jenom ten papoušek, prohlídnem se pěkně zblízka. Co to bylo? OK. Neprohlídnem si papouška zblízka, spawnili se tady nějaký slimáci. Byl v původní grafice papoušek, jo. Tady jsou vidět ještě víc na tom hnědém povrchu. Tady je masivní rozdíl, ale v té grafice. Tady je docela jaký hnědý. Zajímavé je, že ta postava je mnohem svítivější v té staré grafice, tam je úplně jasně vidět. V té nové je dost tmavá, ale to prostředí je zase líp vidět v té nové grafice, tak je to takové zvláštní. Spider Forest, jo, má tam být portál. Tady s námi bude mluvit Descartes.
OK, takže očividně o těch jade figurinách mluvil v Ludgolainu s Mesifem. A máme to ukázat jemu tím pádem, dobře. To vlastně není problém, questlock je fajn, já potřebuji nějakého obchodníka, potřebuji najít toho Mesifa. A teď vůbec netuším, kde on byl, tady nebo tady. Proč jdu sem? No protože už nebudu schovávat si ty itemy v té truhle. Protože... Jo, co je tohle? Fire resist, co můžu hodit. Nebudu schovávat ty modrý předměty v truhle, protože už tam není místo. Mám toho tam nastakovaného dost, kdybych potřeboval prostě nějaký prachy, tak tady to můžu všechno poprodávat. Není problém. Teď spíš potřebuji nějaký aktuální cache, abych měl s čím hrát. Tady si necháme amulet, máme tu cold resist, fire resist, na různý bose, různý rezistence, asi ideální. Já teda musím najít, kde je ten mamlas, který mu máme na tu figurku, tady. Pojď se Mesife. OK, tak jako tady nás chválí, že to doplní nějakou jeho kolekci, kterou sbírá. A dal nám za to nějakou jinou figurínu. Zlatou. A nějakého ptáka. A ohledně toho zlatého ptáka se máme zase zeptat Descartes znova. Tak očivně my jsme úplně retardi a Descartes ví všechno, což jako OK, on je nějaký extrémně starý, ještě mocný asi relativně, tak proč ne? Kujel. Nějaký sage, který se jmenoval Kujel, studoval nějaké záhady života po smrti. A očividně se zajímalo o ty ptáky, ale máme to dát Alcorovi, OK. Takže to je ten děda, který nás tady předtím posílal pryč, ať ho nerušíme. OK. Máme se k němu vrátit pro odměnu, stačí takhle? Asi ne. Nevím jakou odměnu, no někdy nám dá odměnu, ale nevím kdy se za ně máme vrátit pro odměnu. OK, očividně to prostě nějaký vedlejší quest, nepotřebujeme řešit. Co na druhou stranu potřebujeme řešit, jo, tak nejdřív půjdu sem. Protože teď je mi jasný, že budu hodně běhat, takže si vezmeme jeden tady ten poťáček, ať nemáme problémy s energií. No a jdeme se pokusit najít nějaký ten portál, abych nemusel pořád běhat tam a zpátky jak šašek. Tak, tady jsme nakonec někde byli, tady jsme našli tu figurínu. Uvidíme kam to vede dál, teď jsou zase ty stromáci. Tady možná by bylo lepší nějaký fire damage, ale tak ono nemá moc na výběr, ta amazonka fire damage myslím vůbec nemá. Máme tam blesky, mohli bychom mít vrhání oštěpů, nějaký poisony a nějakou nemoc nebo co tam bylo, nevím, byly tam nějaké věci na výběr, ale to si v zásadě jedno. Jo, co já jsem vlastně chtěl zkusit, nezatřásla se tady teď země. Co já jsem chtěl zkusit, tak to byl ten Fend, nebo jak se to jmenovalo, ten plošný spell, skill. Což jako tohle je plošný, mě tady to docela vyhovuje s tím kopíčkem, proč ne? Ale chtěl bych si tam ten vyzkoušet, když tak, když vlastně já do toho nemusím dát ani skill point, ne? Kde je ten... Tady. Proč to nemůžu? Aha, protože ono to kopí nám dává jeden skill point do všech těch skillů, jak jsem myslel, že mi to samo vyzkoumá ten Fend, a ono ne, ono vy to musíte nejdřív vyzkoumat a potom vám to přidá jeden point, takže prostě příští point tady nám ten Fend, abych to vyzkoumal, zvyšuje to attack rating, zvyšuje to damage, takže ještě to má být plošný, podle mě by to mělo být skvělý. Nebo to teda bleskový, ale tak já tu mám dva útoky, tak prostě jeden dám Fend, jeden dám Charge Strike, asi proč ne, blbý, že tohle si tam nebere damage z ničeho jiného. Tady to je fajn, že se boostí z tohohle a z tohohle. A zároveň teda tohle a tohle se boostí z těch dalších dvou, takže tady to se boostí navzájem. Plus ještě jak mi to kopí zvyšuje do všech třech ten jeden skill point, tak se to ještě všechno boostí víc, takže tady ta trojice je fakt skvělá. Já to teda používám spíš u toho oštěpu, kde to vrhám. Tady to moc nepoužívám, oštěpu jsem dlouho nepoužil. Můžeme chvíli si zahrát s oštěpem, asi proč ne.
Uvidíme, jak tady bude účinný. I když tady... Proč tady používám tohle? Tady bych taky mohl používat klidně to druhý, ne? Tohleto. Si myslím. To je to, co používám teda na tom... kopíčku. A to je jaký plošnější a podle mě lepší. Zkusíme taky používat. No, to vypadá použitelně. Light healing potion. Co je tohle? Aha. Tak to mě nezajímá. Great healing potion, fine. Jako je pravda, že ty oštěpy asi nebudu spíš teď používat, protože jak jsme mohli vidět v tomhle aktu se jich moc kupovat nedá. Jako ano, můžu se vrátit kdykoliv do toho předchozího. Ale asi když oštěpy budu spíš šetřit, jako stačí mi tady kopíčko, tak nemusíme se nějak to snažit. Není to jako v nějakých hrách, kde třeba když používáte nějakou konkrétní zbraň, tak se vám s tím nějak leveluje dovednost, že potom s tou zbraní nebo s tou třídou zbraní jste lepší. To tady není, takže nemusím vůbec řešit. Co ale musím řešit je, že mám dva čarmy a já jsem si sebou nevzal žádný ty identifikační. Co mi fakt povedlo. No, velký dokonce. To by identifikovat chtělo, zabírá hromadu místa. Kolik máme klíčů? 9, nepotřebujeme brát novej. Tady je dost nepřátel, OK. No, žádný velký problém. Ještě potom, co jsme tam bojovali proti tomu bossovi, tak tohle už je v klídku. Hlavně mě nevadí, když je hodně takových jako silnějších nepřátel. Mě vadí, když jsou strašné hromady klidně menší. I když teď jak mám ten splash, tak mi to taky za tolik vlastně nevadí. Jako jsou ty fajn věci, ale ne úplně, který využiju. Co tohle? Jo, tady je scroll identifikace. Taky nezvykujeme ten velký. Přidá fire damage, no to tak to poletí hodně rychle. Zatím to necháme, ale... Oh, jsem pojznutý. Se nevadí v zásadě. Tak, tady vchod někam dolů. Spider cavern, tam budou nějaký pavoučci, tam bude boj proti pavoučkům. Což je sice lákavý, ale bych rád našel ten portál, no nevadí, jdeme dál. Takže jeskyně s pavoukama, o, modrý tady, to je pěkný, jak je to modrý ty stěny, že je to fakt dobře vidět. Takový reflexní. Ok, jak to nejsou pavouci, to jsou nějaký netopíři. Zatím. Je dobrý, že teď jak to hru s tím kopíčkem nablízko, mám mercenary na dálku za sebou, jak se to dobře doplňuje. Na druhou stranu, když jsme oba na dálku, tak je to taky fajn. Když je to tak, že jsou oba na blízko, tak se tam můžou navzájem plíst trošku. I když nevím, ono to je možná, můžete probíhat skrz sebe. No, nevím. Tak vypadá to, že spíš než pavouci, tak tady budou zase tady ty... mravkolevové, nebo co to je. Magoti. Tady to bylo hned slepý, takový docela labirint podle té minimapy dobrý. Tudy se dalo jít. Což teda samozřejmě trošku vadí těm... O, pavouci jsou tady skutečně. No, že by jim to nějak jako pomohlo, že jsou tady. Tak, tady je žlutej. Tak ho vykosíme. Nádhera. Jako, teď jsem spokojený s tím, jak mi ta Amazonka funguje. Já mám obecně radši milíčka než range, takže tím, jak to hraju s tím kopím, tak mě to baví o něco asi víc, než těma oštěpama. A... Duku zároveň to teď dost vydrží, takže já jsem fakt spokojený. Stačně jsem spokojený trošku míň, takže mám plný inventář. A domů se mi nechce teda. A tak já na to kašlu, já už nepotřebuji ty modrý itemy. Samozřejmě jako ano, peníze se hoděj, ale... Já jsem si peníze nějaký nazbíral, teď nemusím úplně řešit prachy, takže na modrý itemy se můžu klidně vykašlat a můžeme zase řešit jenom žluté, jako jsem to dělal předtím, než mě začal popravovat ten boss. Tak, tady je to co masakr. Hodně nepřátel. Ale tím, jak mám ty splash damage, aspoň trošku teda, tak mi to nevadí, o tohle je nějaký žlutý, balanced X. Já mám fakt strašnou smůlu na to, že mi pořád padají žlutý věci, které nemůžu využít. Jo, použijeme. To nechci používat velký poťák na manu. Jo, tady mám jenom velký poťáky na manu, tak nějak. No, nevadí. Takhle a použijeme ten poťáček, použijeme poťák na heal. Jo, tohle jsou fialové poťáky, dobře. Jenže kam dám tu sekeru?
trošku velká na to, abych ji tam jen tak vyrazil. Já prostě nemám místo. Ale ne. Já jsem vyhodil tu kostku. Kruci. Tak to je teprve blbý, protože teď jsou tady všude rozházený poťáky. Ale jsem to vyházel moc. Tak, Horadry Cube. Je pravda, že do té kostky můžu narvat tu sekeru klidně, pro mě, za mě, tam si necháme. Zatím. A když půjdu domů, tak já se sem pak vrátím a pozbírám si tady ty poťáky klidně. Takže vyhodíme ještě další věci. Tak. Vezmeme si tohle. Kolik to vyjde do té kostky? Ještě dost, ne? No, ty poťáky bude chtít naházet doma do truhly. Schovat si je tam. Já jsem strašně přervaný věcma. Portál, ještě jeden poťák si vezmem sebou a jdeme domů. Jsem říkal, že se s modrýma věcma vracet nebudu, ale když už tady ten portál dělám, tak to nevadí. Hlavně tady ten obchodník je fakt blizoučko. Takže tady je to v klídku. Jo, ono to chce nejdřív identifikovat, než mu to prodám. Tohle se klidně zbavíme hned, tohle je k ničemu. Nebo téměř k ničemu aspoň. Tak tohle může mít cenu 2500. Očividně jako, nevím, je to strašně cený a mně to prostě dobrý nepřipadá. Potřebujeme Kejna. A potřebujeme vyndat tohle ven. Tak, identifikuj pěkně, co máme za pěknou sekeru. No, pěkná sekera, no, ale bohužel sekeru nevyužiju. Každopádně jí sem vrazíme místo nějakého itemu, který není žlutý, ten prodáme. To taky prodáme. Co ale neprodáme, jsou poťáky, ty si dáme sem do zálohy. Tyhle můžeme dát semhle. Fialový si schováme. Takže to je sekera. Začíná se mi to fakt hodně plnit. Takhle, je něco v té, no asi tam něco je, ale ty scrolly si tam můžeme schovat. Jako ono je dobrý, že vám to šetří místo, ten Horadry Cube, ale vytahovat to z něj je fakt jako oprus. Si to spíš nechám než na ty poušně, jak se tam nechám na ty itemy, že ty itemy budu schovávat dovnitř. Protože ty nepoužívám, ty poušně chci používat, tak je chci mít venku. Nechci furt líst do té cuby. Takže poušně se nechám, nebo... No asi jo, nechám tady akorát scrolly a budu tam dávat itemy. Nechám tam prostě volno na jeden item. A ještě jeden scroll si vezmeme, identifikační možná, ten se může hodit. Tak. Tohle necháme teda venku, co se týče těch poťáků, ty jsem říkal, že si dám všechny sem, ale oni se sem nevejdou. Vyměníme za ty malý prodám, ty malý už jsou na tom levelu k ničemu, prostě healou za málo. Takže se jich zbavíme. Stejně tak u té many. To můžu vlastně měnit takhle, nemusím to tady dělat ručo. No, ale jich tam zase tak malých není moc, takže to si tolik nepomůžem. Už nám hodně padají ty greater, takže už se nemusím bát je vložně používat. Nebo bát ne, že bych z toho bál, ale šetřil jsem si je vždycky. To už není úplně potřeba. Tak, to je bylo. Takže kde je obchodníček? Teď tím ztrácím trošku víc času, protože to tady prodám hodně najednou. Tak. Tady jsou nějaký volné sloty. Nemám to úplně dobře rozřazené, že? Tak, ideální, teď to nezabírá moc místa. Máme místo v té cubě. Ale no tak, já ji vždycky zahodím omylem. Tak, takhle. Tady máme místo v té cube na šestkovej item, a přičemž ta cuba zabírá jenom čtyřkový místo, plus ještě tu máme nějaký další věci, takže skvěle rozložený a můžeme pokračovat dál. Chci brát ty poťáky vůbec. Tak jako nechci je tady nechat, ale... Vezmeme jenom ty důležitý, nebo ty, kterými k něčemu reálně jsou. A je po místě, ale já to místo zase zatím nepotřebuju, takže můžeme to takhle nechat.
Tady je truhla. Našli jsme nějaký oko. Search for Kalim's brain in the Flyer dungeon. OK. Netuším. Prostě očivně tady v tom bude hromada nějakých pokladů, který můžeme najít a potom odnášet těmi různými lidem do toho kempu. Takže to bude takový sběratelský akt trošku. No, jako v zásadě s tím asi problém nemám, aspoň zase něco trošku jinýho. No to stejně výsledku znamená vždycky to samý, musíte chodit různý tady ty dungeony a všechno tam zabíjet, lootovat. Což stejně asi chcete dělat, já jsem tam právě nějaký věci vynechával. A potom právě mě to dostihlo u toho bossa, kdy jsem neměl dostatečný level, takže spíš teď budeme asi chodit úplně všechno. A nebudem nic vynechávat. Já to tak hraju ve trojkách vždycky, že nevynechávám nic, že chodím všechno. Tady jsem se to trošičku zjednodušoval. Tak já na čase zase začít to trošičku více hrotit. Tady si vynám tohle, mrknem se, co nám to padlo. Minimum damage plus 1, defense plus 16, plus 2 k dexteritě, fire resist, to je hodně dobrý gem. Jdem najít něco, kam se dá vložit, ale prostě nic nemám. Nevadí. Tady je světlo, si konečně můžeme trošku prohlídnout naši postavu. Zlatý nárameník, zlatá helma, jinak ve stříbře. Ale docela pěkně to k sobě sedí, vypadá to cool. Bez té helmy by to teda vypadalo líp, neříkám, že ne. Tady konečně na tom světle tak vypadá blond ta amazonka, zatímco hodně často jinak vypadá spíš hnědovlasá. Co nám přidává ta helma? No nic z těch důležitýho, přidává akorát manu. Dokud nemám manu, nebo samozřejmě defense, ale klidně bychom to mohli hrát takhle. Vyzkouším schválně chvíli, jak moc mě to bude limitovat. Protože přece jenom takhle ta amazonka s těmi dlouhými vlajícími vlásky vypadá o něco líbivěji než v tom blembáku hrozným, který hlavně ani není starověký, prostě ona amazonka žije ve starověkém stylu a hodí k tomu středověkou helmu, vůbec to k tomu nesedí, protože ty starověký věci jsou tam jako jenom ze začátku, že jsou jakože horší, což jako asi dává jakoby smysl, ale prostě když hraju za postavu, která má starověký feel, tak by tam měly mít ty starověký itemy nějakým způsobem udělaný po celou dobu toho vašeho gameplaye, si myslím, ale tak OK. Jako teď tam už nejsou ani zbroje starověký, teď tam prostě normální středověká plátovka, to jsme viděli u toho kupce, takže tam už to nebude tak být do očí. Jako hrát to takhle úplně na max nazoomovaný, musí být docela dobrý pain, protože nevidíte vůbec nikam, nevidíte, co se na vás blíží. Takže zkoušet to nebudu. Každopádně tady jsme skončili, tady už není co. Tady jsme doběhli nakonec, takže musíme se zase vrátit tudy, kudy jsme přišli. Myslím si, že v tom podzemí jsem nic nevynechal, ale nevím. Tady je nějaká cestička dál, tady máme studnu. Nejdřív jsem doufal, že je to teleport, pak jsem rychle zjistil, že ne. Tady nějaké mosty, ale tady se dalo ještě někam jít. Nejdřív bych rád dokončil ten jeden břeh, než se vydáme jinam, ale tady očividně už byla voda. Tak, tady se nás mířej stromáci, ale to nedělá vůbec problém, já je one shotuju prostě. Nevím jestli, tak neměl bych být přelevlovaný, je pravda teda, že jsem tam jako umyslně se snažil dodělat nějaký levely navíc, získat to nejlepší gear, abych byl dobrý proti tomu bossovi, což se mi povedlo. Ale zase bych neměl být tak strašně ultimátní proti normálním mobkám, si myslím. No to záleží, no ale vlastně tak je to všude v Diablo 3, jaký prostě jdete trash, zabijete úplně strašně rychle, pak přijde boss a je to těžký. Minimálně pokud hrajete nějaký ty torment obtížnosti, co je tam. V Diablo 3 právě máte výhodu v tom, že můžete obtížnost stěžovat během té už puštěné hry. Takže když třeba začnete, já nevím, na hard a zjistíte, že je to moc jednoduchý, protože tam ty obtížnosti jsou klasicky asi, já nevím, easy, medium, hard, pak máte master, možná je tam ještě nějaká obtížnost mezi, a pak začínají torment obtížnosti, kterých asi 10 nebo 12 nebo kolik. A reálně jako všechno, co je jednodušší než master, tak je strašně easy. Master je tak jako normální. A ty tormenty jsou teprve potom to, jako co je, začíná být těžký. Takže tam je jako fajn, že si to můžete v průběhu hry změnit. Nemůžete to změnit přímo in-game, když je takhle in-game, tak si můžete jenom snižovat obtížnosti. Když si chcete zvýšit, tak se musíte jakoby logoutnout,
změnit a pak se vrátit, takže tam jakoby resetnou mobky. Abyste prostě neudělali to, že nezabijete nějakýho bose a nevím. Že vlastně to mi nedalo smysl? Ne, dávalo. Máte bose, zabijete ho, nevím, na čtvrtinu HPček, že mu zbyde. Najednou si zvýšíte zbroj, jenom ho doklepnete a máte ten kill na vyšší obtížnost, než jste to reálně udělali. Tak, proto je to asi udělaný, takže se musíte logoutnout. No a co já vím teda v Diablo 2, co jsem k tomu nějak četl, tak tady to funguje tak, že vy musíte celou tu hru odehrát na tu základní obtížnost, což je jako normal. A potom se vám odemknou nějaký extrémní obtížnosti nebo tak něco. A snad jsou dvě, nebo nevím, snad je asi jedna těžší, když to zase odehráte na tu těžší, jak se vám asi odemkne ta nejtěžší, nebo jestli jich ještě víc, nevím. Rozhodně to já v plánu dělat nemám. Jako Diablo 3 jsem několikrát hrál na různý ty tormenty, tam si to rád klidně udělám těžší, protože relativně se v té hře vyznám, aspoň teda za Crusadera, za kterého většinou hraju. Ale tady fakt jako tápu dost často, nebo prostě vůbec netuším. Sice mě ta hra začala poměrně docela bavit ze začátku, mě to trošičku nebavilo, nebo prostě vadilo mi na tom ten starý feeling ohledně toho ovládání, že to prostě není úplně tak plynulý, protože prostě to na pozadí pořád běží ta stará hra. Ale už jsem se s tím nějak zžil, ta grafika se mi taky docela líbí už, nebo ta grafika je hezká, je ostřejší než v těch trojkách, takže tam není moc co vytknout. Jediný, co se mi trošku nelíbí, je ten extrémně tmavý feel, že je tam fakt jako špatně vidět v těch lokacích. A tak to jsem vyřešil tím, že na obrazovce, který mám normálně stažený úplně na minimum, tak jsem si dal na nějakou polovinu a vypadá to v pohodě. Takže pokud máte problém s tím, že sledujete ta videa a máte to taky tmavý, tak si trošku slyšte jasno, mělo by to být v pohodě. Nebo i když jdete hrát tu hru, to už jedno, jestli sledujete nebo hrajete. Zkrátka, jestli máte problém s tmavostí, tak zkuste pořešit jas nebo kontrast potom. Jo, to byla nějaká šranka, jo, to je healovací. Hlavně to tady slepí, zdá se. Jo. Tak přišel jsem po tomhle mostě, ne? Tak odejdeme po tom druhým. Tady jdeme nějaká kláda a tady to snad pokračuje dál. Jako určitě to na mě působí dobře, tady ten akt v tom, že je to takové méně koridorové, jakoby v těch hranatých klíckách, jako to prostě v tom prvním aktu. Tam je to úplně extrémní. Už ten minulý akt, tak tam byla ta poušť, která byla ohraničená těma kamenama, tak tam to nebylo tolik hranatý, tak to se mi už docela líbilo. A tady, jak je to prostě mezi těma stromama, tak to vypadá o hodně lépe a působí to prostě líp. Já nevím, jestli je to tím, že samozřejmě asi ty novější akty dělali později ty vývojáři, takže možná, že prostě, nevím, se za tu dobu zlepšili, nebo si získali nějaký nový možnosti, jak to dělat jednodušeji, lépe, nevím. To asi v rámci jedné hry úplně ne, možná potom v tom DLCčku. Ale zkrátka působí to na mě mnohem lépe ta krajina. Ať už takhle in-game vizuálně, že to prostě je mnohem bohatší, pestřejší. Tak i ta minimapka je prostě lepší. Umři. Mám jsem tady, nebo ne, hrozně jsem neumřel já, ale trošku mě tam sekal. Jo, tady byl portál. Ne, to je well. Fakt jako na té minimapě. Já nevím, jestli vůbec změnili minimapu. Co když dám tohle? Jo, jako ta minimapa je hodně změněná, no. Minimálně po barevné stránce. Přičemž jako původně vůbec tady nemohli mít tu minimapu podle mě jako je v rohu, to jste museli mít na té postavě, takže to tady museli nějak dodělat. Ale prostě ta studna mi tam přijde strašně podobná tomu portálu. A je to takové lehce matoucí. Tak co máme tady, nějaké další mrňouse, ty jsou pěkně otravný, protože mi se blbě trefujou. Minimálně pokud jste v běhu toho. Tady se zase vracíme tam, kde už jsme byli. Což asi není na škodu, aspoň tady do proskoumu máme tady tu zónu. Tady je nějaký strom, no tak to jsme toho tu moc nenašli. Tady je nějaký velký meč. Co máme tady? Charm, tak ho mrknem, jedna ke strengthu. Žádný zázrak, ale tak lepší než nic. Jinak já teda nepoužívám zatím tu helmu už docela dlouho. Nebo mám helmu? Jo, já jsem našel nějakou šickou helmu. Já si sundám helmu, abych nepoužíval helmu, abych tady měl chvíli pěknou amazonku a ona se mi hodí nějaká bílá helma.
Jak už jsem na tu helmu byl zvyklý, jak jsem si to ani nevšim. Safír. OK, tak tady máme nějaký větší fajtík, tak uvidíme, jak to půjde. No, asi bez problému. Jewel. No, začínáme tu řešit trošku problémy s nedostatkem místa, takže... asi to změníme. Vrátíme tu helmu zpátky. No tak jako vypadalo to bez té helmy v pohodě, nevypadalo to, že bych měl nějaký problémy, něco zabíjet nebo tak. Chybí mi identifikační svitky. Ale žádný tady nemám, takže... s tím budeme muset počkat na pozdějiš, máme tu nějaký porty. Tady nějaká pěšinka někam dál. Uvidíme, co se tam skrývá, kde. To jsem nechtěl, zase healu kvéčkem místo jedničkou, prostě... nevím, Diablo 3 jsem nehrál snad už přes rok. Letos jsem samozřejmě plánoval udělat run Diablo 3, jako dělám každý rok, ale nějak jsem se k tomu ještě nedostal. Tak uvidím, jestli to do konce roku vůbec stihnu. A i přesto, že jsem to takovou dobu nehrál, teď na tady to mám nahráno už, já nevím, tak 10 hodin určitě, tak pořád se healuju kvéčkem místo jedničkou. No, tyhle mrňousové jsou akorát extrémně otravní, jako dobrý mi nepřipadají, ale průděsové jsou to velký. Nějaký heavy gloves, no jako, já nemám moc dobrý rukavice, mám identifikaci, nemám. Ale já mám tohle. Takže ty rukavice můžeme dát sem, no jsou kožený, tak ty asi moc dobrý nebudou. Tohle asi tam nevrazíme. Každopádně pořád jsem ještě nenašel tu portálovou placku. To už začíná být docela divný, protože už jsme to tady prošli fakt hodně. Co mi tady prostě chybí trošku je taky velká mapa. Když prostě mám M-ko, jak on mi tady zapne chat, představil bych si tady prostě nějakou velkou mapu přes ten celou obrazovku a přes půlku obrazovky uprostřed. A to by nám prostě ukázalo celou tu zónu, co jsme prozkoumali, co ne, protože tady vždycky vidíme jenom okolí kolem nás. A je to takový trošku otravný se v tom orientovat. Ale to už jsem taky asi zmiňoval v nějakém dřívějším videu. Vlastně dost opakuju tady ty svoje názory na různé věci, které tady nejsou. Ale ono hlavně problém v tom, že oni tady nejsou kvůli tomu, že se snažili co nejvěrněji zachovat tu původní verzi hry, no. Takže jediný, co můžeme doufat, nebo já teda a lidi, kteří to vidí podobně, že by radši tady viděli nějaký ty změny k modernějšímu nebo příjemnějšímu, tak můžeme doufat v to, že se rozhodnu tam někdy dodělat, nebo že nějakým způsobem víc umožní modifikace, který teď nejsem si jistý, jak vůbec jsou tam možný, jestli vůbec jsou tam nějakým způsobem možný. Jo, já mám identifikační svitek, identifikujeme prsten. Plus 51 attack rating, to asi nechcem úplně, no. Co je tohle, jo, to je nějaký to oko. To máme asi někomu dát, nebo nevím. No zatím jako máme pěknou tady novou zónu, kde tady v ní tak jako chodíme, ale je to ohromný, úplně furt jsme... Nebo ne, to je Great Marsh, tak to jsme se asi přesunuli do nové lokace, i když to pořád vypadá jako jedna lokace. Ale tak nějak se tu pořád plácáme, pořádně nevíme, co máme dělat, co tady hledáme. Ale tak, tím jak jsem říkal, že stejně chci víceméně dělat všechno, tak dřív nebo později najdeme to, co tady máme dělat. Oh, penízky. Kolik máme vůbec goldů? 29 000. Předtím na tom bossovi, jak mě tam zabil, jak jsem ztratil něco přes 40 000 goldů, myslím. Takže mám docela velký dluh, abych to nějakým způsobem dohnal zpátky. Ale já tím, že moc nenakupuju ty předměty, většinou počkám, až mi to napadá, nakupuju převážně poťáky. Tak mi to asi tolik nevadí, že jsem o ty peníze přišel. Ono většinou prostě ty předměty, co můžete nakoupit, jsou horší než ty, které můžete najít. Protože já většinou jako až když najdu nějaký žlutej, tak si to vyměním v tom slotu. A potom znova to vyměním zase za novej žlutý. No a žlutý věci tam nakupovat nemůžete, takže... nebo aspoň já je tam neviděl, myslím. Tohle je zajímavý, tady máme dobrý rukavice. Ale já nemám ten identifikační svitek, každopádně máme tohle, to zahodíme. Jo, to nejsou rukavice. No to píšu hands, tak si vždycky myslím,
to jsou takové ty pěstní zbraně. OK, necháme to tady. Jdeme dál. Trident jsme našli a je žlutej, takže konečně po dlouhé době nějaký nový kopíčko. Což teda, no žádný myslí Trident je jako spear. No snad jo, jestli ne, tak máme problém, nebo já mám problém, protože by mi na to nefungovaly ty skilly. A já mám problém tak jako tak, protože se mi to sem nevejde. Tohle se dá sem, to je dobrý. Ale co s tím trojzubcem, ten je obří jak kráva. Vyjde z toho ty kostky? Mohlo by, použijem tohle. Tak, portál. Tohle si dáme sem, tohle zahodím, to je k ničemu. A jdeme domů. Jako to kopíčko, který teď mám, má několik zajímavých věcí. OK, tak tohle nám něco chce říct. OK, jak tady nám říká teda, že abychom se k Mephistovi dostali, tak musíme zničit nějaký dávný artefakt, Compelling Orb. A Mephisto to použil, aby kontroloval zakarumské kněží a jejich následovníky. A zničit ho můžeme jenom nějakým prastarým řemdihem. OK. No, tady teda povídá o tom, jak ten Mephisto postupně nějakým způsobem začal ovládat a koraptnul tu radu a celkově ty prísty té zakarumské církve. Jo, a tady je teda konečně, co máme dělat. Tak naším úkolem je najít nějaké relikvie toho Kalima, jeho srdce, mozek a oko. Je trošku podobné jako v předchozím aktu, kde jsme skládali části kopie, které skládáme člověka. A potom musíme použít zase Horadric Cube a nějakým způsobem to transmutem do sebe. Takže to je vlastně podobný jako posledně, jak jsem už říkal, questlock máme tady. Jo, tady se nám upgradeoval tady ten quest, takže nový quest jsme ještě nedostali. Tady se můžeme vrátit pro nějakou tu odměnu. Ale nejdříve se mrkneme na to kopí. Jo, nejdříve se nemrkneme na kopí, nejdříve... musíme trošičku vyřešit prostor. Jsme tady nějak přeplněni, hodně přeplněni. Já aktuálně mnohem rychlejiš ty poušny sbírám, než je stíhám používat. Teda je asi lepší než opak, ale začíná mít trošku problémy s místem. Nebo spíš hodně problémy s místem, tady je to prostě úplně celý plný. Tohle už se sem nevejde. A na dalších stránkách nemá místo, protože tady jsou všude modré itemy, které se tu pletou. No asi to začneme prodávat. Ty modré věci asi nepotřebujeme, takže je prodáme. A začneme asi tím, co mám tady v inventáři rovnou. Takže nazdar, vem si tohle, tohle, tohle nemůžu prodat, ale jo, to už je oko toho Kalima, to máme dávat do té kostky, OK. Přemýšlím, co dál. No, nevím, to se může hodit, tady ty věci si chci spíš nechávat, scrolly taky. Poušny, já nevím, no, jak prostě mám moc a nemám pocit, že je potřebujeme, takže minimálně ty malý asi můžeme klidně prodat. Dobrý, jdeme ven. Tady si můžeme vydat konečně trojzubec, který se nám neidentifikoval, protože byl schovaný v tomhle, škoda. Tady to narveme těma scrollama, nebo? Asi klidně, jo, já tady nepotřebuju.
Hlavně tam budeme muset dát ty identifikační scrolly, protože ty se hodí po cestách. Takže jedna, dva, tři, čtyři. Descartes, ale co on chce? Jo, to je něco, co říká o tom Kalimovu oku. No jasně, máme to prostě dát s těma ostatníma relikviema do té kostky, to už nám říkal, to mě teď vůbec nezajímá. Mě zajímá tohle. Jak je to silný v porovnání s tím, co máme? Má to horší damage, má to rychlejší útoky, plus má ještě increasenutý attack speed o 10%, fire resist, poison, no, required level 3. To je nějaký strašně špatný, jako to je určitě prostě pro low levely, to je jako mě úplně k ničemu. Máme to Trident, to je to, co máme, je Maiden Spear. A já si vůbec nejsem jistý, jestli by to na to fungovalo, protože Javelin and Spear, jestli trojzubec, asi je trojzubec Spear, ale nevím. Každopádně jo, já to musím nějak teda tady popřehazovat, protože jak jsem říkal, chci se zbavit modrých věcí. Chci tady nechat jenom žluťásky. Zbytek mě nezajímá a tady budeme muset rozšířit na další stránky ty džemy. Protože se tam zkrátka prostě nevejdou. Proč je tu bílá kuše? Dobře. Tak některé věci ani nejsou modrý, co tu máme. To je žlutý zrovna. Tohle je modrý, neidentifikovaný, to ještě budu se identifikovat, skvělý. Tady to bude trošičku jako obchodnější část. Taková zdlouhavější, protože nemůžu používat prostě ty tu truhlu, dokud si toho nezbavím. To se prodává tak za strašně málo ty modrý temy, nebo velká část z nich. No, bylo by fajn, kdybych si uvolnil větší místo v tom inventáři, abych to mohl prodat. To je bílé? OK. Tohle to dáme sem zatím, pak si to vyzvednu. Tak, to nejde dát pryč z inventáře. V tom případě takhle. A co tu máme, co nechcem, tohle modrý šup. Jako teoreticky některý z těch modrých itemů bych mohl chtít, ale nemyslím si to. Tady máme štít Paladin only. Nezájem. 580, 900, 8000? OK. Dobře. Nemám asi problém s tím dostat 8000 za dara. A nějaký exky. Shield. Barbar only. Maximum damage. Fire resist a energy. No, asi dobrý, no. Jako většinou ty ringy, které už nepoužívám, tak ani používat nebudu, protože jsou prostě k ničemu. Fire resistance už mám lepší na fire resistance, takže taky nepotřebujem. Tak, jako, já nevím, jestli třeba jiný obchodník by mi za to nedával víc, ale nevím. Snad je to jedno. Že v některých hrách to tak je, že prostě, nevím, kovář vám dá víc za zbraně, prodejce nějakých drahokamů vám dá víc za drahokamy a tak. Já doufám, že tady je to jedno. Ale než bych to měl něčím podložené, tak tomu chci jenom spíš věřit, než že bych si byl jistý, že to tak je. Koukám, co tady, jak by to šlo pozbírat, tak asi tady ty dvě úzký a něco mrňavého, tady ty poťáky můžeme prodat a je nepoužívám a jsem tady měl stejně schovaný jenom kvůli tomu, abych je mohl potom prodat někdy. Dva tisíce jako někdy za ty modrý tam je úplně strašně moc a někdy za to není vůbec nic. Je to takové strašně nekonzistentní. Každopádně už máme skoro 60 tisíc goldů, takže jako skutečně, když chcete vydělávat, prostě nechávejte si všechno a pak to prodávejte. Koukáme, jestli chceme tohle. S těma damagema jsou takový trošku pochybný, ale tak. Zatím si je nechám. Enhanced defense. Je teda pravda, že taková ta věc, ta zbroj, kterou jsem používal v tom fightu, která měla lepší zbroj proti mrazu, tak ta zrovna byla modrá, jo.
Abych ji teď neprodal, už jsem to možná udělal, ale tady ty speciální itemy je fajn si nechávat, ne, to je tahle, Cold Resist, si radši nechám. Tohle je bílá helma, ne? Lol. Na druhou stranu je nadžemovaná, tak možná, že potom půjde prodat za víc. Co máme tady, nějaký špatný prsteny. Amulet, Fire Resist 12%, mám 19%, nepotřebuju 12%. Cold Resist, maximum stamina. Si nemyslím, že je dobrý. Jo, ještě identifikovat, nevím, ne, všechno je identifikované. 600, 5000, 7000, jako zbroje se dají prodávat za nechutný peníze. Takže asi to budu dělat tak, že modré věci budu sbírat jenom zbroje. Po případě prsteny a amulety, to se všechno prodává za hodně. Ale zbraně se neprodávají skoro za nic, takže budeme to muset takhle trošičku vyfiltrovat. Protože tahle zbroj se asi moc neprodá, to nějaký shit. Tak, to by bylo. Já už nemám žádný úzký věci, které dám sem, bohužel to nejde natáčet. Bylo by fajn, kdyby to šlo natáčet, že bych si to tam umístil, kam přesně potřebujeme. Tohle dává Fire Resist, přidává to něco k životu, ale já už mám lepší Fire Resist, to mě nezajímá. Přemýšlím, co tady. Tady taky mám hromady věcí, které už asi nepotřebuju. Třeba pouštny na manu, ale tak ty si schovat budu. Ty jsi, jako dlouhou dobu jsem si pouštny kupoval, protože jsem jich měl málo. Teď mám naopak problém s tím, že jich mám moc, ale až budou těžší nepřátelé, jak se budou hodit, takže... No, tady vidíte, že tohle je šická armor, tak se to mi dá jenom 600. No, tady to je všechno dobrý šrot, za to nedostanu skoro nic. Jsme tam s penízkama, 80 tisíc. Teď bych byl rád, kdyby mě nikdo nezabil. Jo, já si tady začnu ty předměty teda nějak schovat normálně. Tohle jsou oštěpy. Já tyhle oštěpy nechci používat, já chci používat pila. Když budu chtít házet oštěpy, použiju pilum, ne tohle. Takže asi tolik k tomu. Tyhle zbraně si budeme schovat tady. To můžeme asi dát nad sebe, když je to takhle. Jo, tohle není žlutý. V tom případě to letí. No, tu hromada věcí, které jdou ještě prodat, nejsou žlutý. To taky není žluté. Ty žlutý teď všechny předám na ten jeden slot, abych v tom měl pořádek. Abych mohl tady bezpečně prodávat a neprodal něco, co si chci nechat. Jestli se tu teda na ten jeden, na tu jednu kartičku vejde, to je otázka. Tady jsem to hodil pěkně blbě. Takhle to tady chtělo a tohle hodit nad to. Takhle třeba. To není žlutý, tohle je. No, ono se tam asi všechno nevejde, jak se koukáme, já to mám fakt hodně. Tohle je ta speciální modrá zbroj, kterou si nechám kvůli těm rezistencím. To mě nezajímá. Tohle mě zajímá. Tohle taktéž. Wow. Tohle ne. Tohle bych si chtěl nechat, ale žlutý to není. A nějaký šutrák dáme s ním sem, takže jo, co je tohle? Okay, tady si nechám v tom posledním věci, které jsou modré, ale chci si je nechat kvůli tomu, že jsou na něco speciální. Tady mám žlutý itemy. Tady si budu nechávat speciální itemy, které se mi nevědou na ten první, nebo itemy, které se mi nevědou zkrátka na tu první stránku. Já chápu, že tohle není už moc záživný, ale dneska už asi nic dalšího moc nestihne, už jsme skoro na ty hodince, takže já tady jen doobchoduju. A v nějakým pokračování budeme pokračovat příště. Je tohle sice takové zdlouhavé, otravné, ale prostě je to potřeba udělat.
Abych se tady nějak jako vyznal trošičku v tom a hlavně abych tu měl místo. Abych tu měl místo na věci. To je asi to hlavní. Tak, identifikace. Jo, zase, proč tohle dělám? No, protože tu prostě malý inventář, no. Nebo samozřejmě obecná rada je modrý trash nezbírat. Já jsem se tím tak víceméně celou dobu jak nějak řídím. Akorát, jak už jsem říkal, trošku jsem se tím přestal řídit potom, co mě tam vykiloval ten boss a zjistil jsem, že jsem si neudělal žádnou rezervu něčeho, co bych mohl prodávat. Tak jsem si tady tu rezervu teda začal dělat, ale tak mi stačí tady to žlutý. Stejně jako ty žlutý předměty, jo, je fajn je mít tady nastakovaný, ale v zásadě mi k ničemu nejsou, takže není problém asi prodat. 14 goldů, to byla prodej teda. Ale za některý ty věci je hodně, tak aspoň něco. Tak můžeme pozbírat i ty bílý tady. Jo, já jsem to možná prodal neidentifikovaný, proto za to bylo tak málo. To asi jedno. 4000 za bílej, ok, za tuhle helmu, protože asi nasoketovaná, tak 2000. Nice, nice. No a nevím, jestli on to je, si schoval, může nám to prodávat zpátky, asi moc ne, nevím, no trošku jo, nevím jak dlouho. A já teď jdu teda si udělat pořádek v tomhle. Tohle jsem měl v inventáři, takže to si vrátím. Tohle, no. Tohle můžeme dočasně vrátit. Co je v té kostce? Scrolly. Hromada scrollů a jedno pilum? Jedno pilum, protože to je záložník k tomuhle. OK. Proč ne? Tak, co se mi sem nevejde? Tyhle věci... Jak jsem to hodil? No to je jedno. Tak, to by bylo. Mana poušny se sem nevejdou ani náhodou. Já je přehodím všechny sem. No v zásadě tohle už bude pořád stejný dokola, takže abyste se na to nemuseli koukat, já už to tady končím, dodělám si to teď mimo video a příště budeme normálně pokračovat, i když to bude rozřazené, to jsem měl udělat asi rovnou. Takže omlouvám se vám za tady ten nudný konec. Příště to bude zajímavější, začneme rovnou tím, že se vrhneme do akce, nebudeme tady nic manažovat. Pro dnešek to tady bude všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud zase dorazíte příště na pokračování. Budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář, nebo popřípadě ten odběr. No a do příště, ahoj ahoj.